Vážené předsednictvo, vážení přítomní, dovolte mi, abych vaši pozornost teď obrátil k invazivním pneumokokovým onemocněním a změnám, ke kterým došlo v poměrně krátké historické době. Já jenom tady připomenu, že přestože pneumokoková onemocnění, respektive invazivní pneumokoková onemocnění, jsou známa nepochybně desítky let, tak my tu evidenci máme vlastně od roku 2008, kdy díky tomu, že bylo zahajováno ve světě očkování, tak stoupl zájem o tuto problematiku a zpřesňovala se data. Očkování, které bylo k dispozici už od 90. let, bylo spojeno s polysacharidovou vakcínou a dá se říct, že takový ten zájem o očkování stoupl až s příchodem konjugovaných vakcín, kdy se nejdříve objevovala sedmivalentní, později 10 a v současnosti 13-valentní vakcína. Invazivní pneumokoková onemocnění jsou typickým sezónním onemocněním a jestliže chřipka u nás probíhá většinou od ledna do března, tak pneumokoky dost často nasedají na tento infekt a objevují se u nás hlavně mezi únorem a dubnem. Tady jenom bych chtěl připomenout a navazuji i na předchozí přednášky, že i u těch pneumokokových onemocnění se setkáváme s určitými rizikovými faktory. Málo kdy onemocní vysloveně zdravý člověk a pokud jsme tady v minulosti sledovali některé ty rizikové faktory, tak jednoznačně největší riziko je pro starší lidi 65 let. Ale hned na druhém místě je to potom kouření, ať už dřívější nebo současné, nádorové onemocnění, diabetes mellitus a celá řada chronických onemocnění. Co se týká věku, tak tady jsou, dá se říct, dlouhodobě dvě rizikové věkové skupiny. Děti do 5 let věku a lidé nad zhruba těch 50 let. A vidíte tady určitý vývoj v naší republice. Očkování bylo zahájeno u nás v roce 2010 a předpokládalo se, že díky očkování bude postupně snižována nemocnost v těch nejnižších věkových skupinách. To se zhruba těch prvních 5 let opravdu stalo, nicméně tady je ukázáno, jak to vypadalo v roce 2018, kde jsme se bohužel vrátili zpátky tam, kde jsme předtím začínali. Takže tady je určitý problém, o kterém ještě za chvilku budu mluvit. U té starší populace, kde to očkování je velmi minimální a hlavně se soustředuje bohužel do zařízení sociální péče, tak ta situace se, dá se říct, stále zhoršuje. Může to souviset samozřejmě s častější diagnostikou, ale tady nelze očekávat, že bychom v dohledné době očkováním tu nemocnost ovlivnili. Jak je to se závažností? Vzhledem, tady jsem vybral dva roky, rok 2013 a 2018, abychom si porovnali, jestli se něco změnilo. V těch nižších věkových skupinách, kde ten počet onemocnění celkem zanedbatelný, taky úmrtí jsou výjimečná a proto asi nemá tady cenu bádat nějak nad smrtností. Bohužel ten problém spojený se smrtností se týká především těch vyšších věkových skupin a tady se podíváme na věkovou skupinu 40 až 64 let, tak vidíme, že ta smrtnost se pohybuje kolem 15% a u 65 letých je už to většinou více než 20%. Pokud se podíváme na všechna pneumokoková invazivní onemocnění bez ohledu na věk, tak prakticky každý šestý postižen na tuto nákazu umírá. Co se týká taxonomie pneumokoku, tady je velmi význačným problémem to, že je celá řada serotypů. Dneska se uvádí, že jich je 93 a já bych tady jenom shrnul některé údaje, které vznikly díky perfektní spolupráci terénních laboratoří s Národní referenční laboratoří. Když se samozřejmě něčemu věnuje pozornost, počet onemocnění celkem zákonitě roste. To, co je ale důležité, je, že tady se daří stále častěji dotypovávat ty kmeny izolované v jednotlivých laboratořích a vidíme, že prakticky 94% kmenů je dotypováno.
A zároveň bych tady chtěl připomenout další věc, že i v malé České republice cirkuluje více než 40 různých serotypů. Takže je tady vidět, že pneumokoky opravdu se uplatňují v nejrůznějších podobách, nejrůznějších frekvencích. A to je právě podstatou toho problému. Jsou tady některé serotypy, které způsobují závažnější onemocnění, serotypy, které častěji způsobují i úmrtí. A já bych tady chtěl ukázat v následujících grafech, jak se ty serotypy obměňovaly. V roce 2008, když jsem vypíchl tři nejčastější serotypy, tak jednoznačně to byla jednička, čtyřka a trojka. A vidíme, že během těch následujících let do roku 2018 se situace změnila. Prakticky jednička a čtyřka vymizely a trojka trojnásobně narostla. A já bych tady chtěl ukázat, jakou to má souvislost s vakcinací. Když se začínalo očkovat někdy kolem toho roku 2007-2008, v roce 2010 pak celoplošně, tak ty dostupné vakcíny, v té době to byl pouze Prevenar, respektive Prevenar 7-valentní a polysacharidová 23-valentní vakcína, teoreticky pokrývaly vysoké procento serotypů. Tady ale vidíte, jak během vlastně krátké doby, během 11 let, se situace mění. V té dětské věkové skupině, kde se očkuje a očkovalo nejvíce, tak i díky té vakcinaci došlo k vytlačení serotypů, které cirkulovaly ještě v tom roce 2008. A můžeme říct, že i díky té vakcinaci vakcína, která byla používána nejdřív 7-valentní, později ta 10-valentní, v roce 2018 už nepokrývají žádné cirkulující serotypy v této věkové skupině. Vytlačili je do vyšších věkových skupin, víceméně se snížila frekvence. Něco podobného můžeme ve stenčené míře vidět i v těch vyšších věkových skupinách, ale u těch dětí je to nejmarkantnější, protože tam se očkuje nejvíce. Tady jenom bych chtěl dokumentovat ty změny ve třech letech, rok 8, 13 a 18, kdy vidíte, že serotyp 3, který je považován za takový klíčový z hlediska závažnosti, bohužel výrazně stoupá. A určitým porovnáním je také výskyt serotypu 19A. Ten je bohužel spojován s rezistencí na některá antibiotika, konkrétně na penicilín, takže jeho vzestup, který je zde vidět, je určitě znepokojující. Důležité je si také uvědomit, že ty serotypy cirkulují v rozdílné frekvenci v různých věkových skupinách. Když se podíváme tady na čtyři věkové skupiny, tak vidíme, že v každé té věkové skupině se uplatňuje trošku jiné složení těch nejčastějších serotypů. To, co bohužel je společné pro všechny věkové skupiny, je nárůst toho kritického serotypu 19A. A jestli jsme mluvili o očkování, tak určitě by nás měla zajímat proočkovanost. V době, kdy se začínalo s očkováním, v tom roce 2010-11, tak vidíte, že ten zájem o očkování byl poměrně vysoký. Pohyboval se kolem 85%. Bohužel neuplynula poměrně dlouhá doba a v roce 2017, kdy jsou poslední dostupná data, bylo očkováno už jenom 65% kojenců. Má to nějaký význam? Bohužel má. Já vám tady chci jenom dokumentovat, co se změnilo během krátké doby. Jestliže v těch prvních pěti kohortách, čili děti do pěti let, jsme viděli v tom roce 2013-2014 přece jenom určitý pokles po proočkování více než 80% populace a poměrně výjimečná úmrtí, tak bohužel v několika posledních letech se setkáváme s velmi nepříznivým trendem. Znovu se zvyšují počty onemocnění právě v těch nejnižších věkových skupinách a z předběžných čísel za rok 2019 jsme zjistili dokonce 5 úmrtí v kojeneckém věku a ve věkové skupině 1 až 4 roky. A takovýto počet úmrtí jsme neměli ani v době,
kdy jsme zahajovali vakcinaci. Takže tady došlo opravdu k celé řadě změn a určitě by nějakým způsobem se z toho měly vyvodit určité závěry. Co říct si k těm jednotlivým závěrům? Pneumokoky, podobně jako jiné mikroorganismy, hledají místo ve světě a brání se mimo jiné replacementem, to znamená obměnou serotypů. Pro nás je nepříjemné, že se tady do popředí dostává serotyp 19A. Dopad související ať už se snižující se proočkovaností, anebo s tím replacementem, je bohužel na stoupání dětské nemocnosti, ale bohužel také úmrtnosti. A je třeba tady také říct, že v současnosti, kdy je na trhu prakticky jenom vakcína Prevenar 13 pro celou populaci a pro dětskou populaci Prevenar 13 a Synflorix, by měla být doporučována pouze vakcína Prevenar 13, která teoreticky pokrývá podstatně větší spektrum serotypů. A nesmíme bohužel zapomínat ani na dospělé. I ti by měli být očkováni, i když to očkování je zatím velmi v pozadí. Děkuji vám za pozornost.